my jsme chtěli věnovat tady Čurbimu, že nás sem vůbec pozval. A samozřejmě má narozeniny, že bych zapomněl. Máme pro něj speciální věc, co jsme vymysleli, ještě jsme to tady nikdy nehráli. Máme pro něj tofu knedlík. Takže tofu knedlík. Jsi šestkový pro všechny oplzlíky tady. Občas se nedají oplzlice teda. A na to jste zvyklí. Máme si šestkový knedlíček. Daran ist eine Kruste! Ich hab's doch schlimmer gewusst, ne?